toho si vrkoval. Všichni jsou všech tam. Máme to VAR.
Doma tady není totiž. Ještě jako Plzeň doma. No tady totiž není. Ne, tady není v tom boxu. Ještě no. Ona je v tom boxu tam hodá. No a já se sama nebudu, ale se to prostě skurvení vejí, ale tyhle, co? Já nemluvím o tom doma, ale ta hra na výzvu, ten bude šel o 5 metrů dál. No to jo. No, to se nám je zlo, jako. Ale jako takhle, pískli to dobře, protože nemůžeš pískat aut, který nevidíš. Ale kurva, když ho nevidíš, tak ty nemáš co pískat prostě. Když to jde rovně, ne? Jak to zase dělá?
Thank you.
Ještě.
bar, ale to drive. Ne, že jich nedám si počkej. To Já jsem viděl jenom tak jako periférně.
Ale připadalo mi, jak když koberk přes vrchy. Getting serious.
Natálo fotku pro mamku. Blázni nebo zase breče. Jednou jo, já se to prostě.
Ty jsme se nejprve jim důle, tak asi kecám na hrůzě. Thank you.